tam ty lidi zase nás přijali. My jsme tam přijeli tři, tohle jsou ty dva můj kamarádi, já tam jak se nejsem vidět, že jo. Hmm. A tohle je rodina. Jsme se prostě sedli do hospody a když jsme měli tak, já nevím, čtvrtý, pátý pivo, tak přišli nějaký děti a řekli, to je paní Zimovčáková, má zve k sobě. To je paní Zimovčáková. Hmm. Tak jsme teda spali na sedmi, že jo. Hmm. A pak jsem 10 let jezdil do téhle rodiny a vlastně tím pádem třeba i jak je tam ten pohřeb, že jo, tak jsem ochotil takový chvíle, který běžně jako, kterou se člověk nedostal. Jak je to daleko od reálné skutečnosti těch 80. let, nebo 70. a 80. let? Je to přece byla vesnice, která byla zasežena alkoholem, degenerací. A tady to vypadá velmi romanticky. Já ty lidi v té vesnici mám rád, tak chci se tam ještě někde objevit, tak jsem radši vynechal. Není to žádný kritický dokument. Nebo... Tam leží jenom alkoholici, nicméně samozřejmě k tomu kraji ta kultura vodky patří. Pila vždycky pohostí tou fotkou a nějak si to nepočítali, necenzurovali a myslím, že nejméně na dvou fotografiích si to pití objevuje. Vy jste tam nejezdil jako nafotit nějaký kritický dokument, jako kritickou sociální sondu Kounovce, co je tam trápí jako po této stránce, ale spíš naopak, jakoby tam vlastně hledat to milý, pozitivní, jakoby ten jejich životní způsob, který prostě... Tak my jsme se s ten tak mohli bavit, že se na té fotografii nikde neobjevuje auto. Škodovka, Trabalba, Burglada, nic takového. Neobjeví se tam třeba jednotné zemědělské družstvo, které tam někde na kraji těch vesnic taky bylo. Ale většina těch lidí pracovala doma na těch malých hospodářstvích a že jako každý dokument je to nějaké selektivní vyprávění, tak Pavel Vavroušek tam hledal to, co v té době považoval za nejpodstatnější, zachytit tu původní vesnici. Takže že vlastně není tady svatba na městském národním výboru, která byla tady povinná, ale je spíš svatba v kostele, protože to má. A kolik lidí tam tehdy žilo v Písemnici? Já si tady vlastně plním svůj sen, a to hned dvěma způsoby. To je jako moje letitá metoda, že jsem tak jiný, že nechávám ty ostatní autory, aby fotografovali za mě. Já když jsem to zpíval, tak někdy od 14 let jsem si objevil tady tento kraj těch Rusínů, toho severovýchodu Slovenska a strašně rád jsem tam jezdil a je to ten kraj, to místo, kde jsem začal fotografovat, kde jsem se vlastně začal zabývat fotografií. A jsem teda nesmírně rád, že to někdo 20 let přede mnou nafotografoval důkladně a mnohem lépe, než bych to udělal já, navíc i v ten jako kdyby správný čas, protože ty vesnice se hodně proměňují a když jsem tam byl asi v roce 2001, tak jsou to úplně jiné vesnice, což je samozřejmě dobře, protože ti lidé si zaslouží ten současný životní styl a ty dobré silnice a tak dále. A zároveň pro nás romantiky to trošku kazí tu původní krajinu a to poznání toho, té původní vesnice se všemi původními zvyky, rituály a s tím životem v rytmu roční doby. No a pak si tady zároveň plním druhý sen. Já, když jsem tak jako už před mnoha lety začal přednášet a hodněkrát jsem ukazoval fotografie Jiřika Štrajta a další Markety Luskačova, další autorů, kteří fotografují vesnici, tak jsem znal asi, měl jsem počítači 6 fotografií pro mě neznámého fotografa Pavla Vavrouška, které jsem vždycky ukazoval studentům. A vždycky, když jsem to studentům ukazoval, tak jsem si u té přednášky umiňoval, že musím zjistit na toho pana Vavrouška kontakt, ale nedařilo se mi to, buď jsem někdo zapomněl, když jsem se ptal, tak jako lidi kolem fotografie, tak nikdy kontakt neměli. A vůbec jsem netušil, že ten kontakt byl vedle mě, že Blanka Kokolová je Pavlová kamarádka, kdyby se zeptal lidí, ale mi to nenapadlo se jí zeptat. Pavel našel mě, že mě oslovil, protože
už z těch 6 fotografií bylo zřejmé, že to je jedinečný projekt, co pozornost zaslouží. Navíc připomněl, že v roce 81 ty fotografie vystavovala, kurátorsky připravila výstavu Anna Fárová v Činoherním klubu a následně to potom bylo v tom roce 81 vystaveno na té výstavě 9 a 9 v Plasích, na legendární přehlídce. Nebyly neznámé, ale víceméně 40 let zůstaly zapomenuty, opomenuty. Myslím, že to neuškodilo, že aspoň uzrálí pro nás, pro naše oči, jako současné oči, že se na té fotografie možná díváme trochu jinak, z jinou zkušeností. A jsem rád, prostě, že v ten správný okamžik byl někdo, kdo nafotografoval takovou tu původní středoevropskou vesnici. Já jsem to řešil poslední roky s mnoha autorů, kdy třeba Josef Koudelka si v Denicích na konci 60. let vyměňoval, že hned, že když byla revoluce, tak se do těch deníků píše, že hned, co bude moci do Československa a do východní Evropy, že by měl zmapovat tu původní vesnici, protože on si to zažil na začátku 70. let, když přijel na západ, že ty původní vesnice v Portugalsku, Španělsku, Řecku ještě viděl, ale než to zase stačilo nafotografovat, tak za pár let oni úplně zmizli. A najednou lidé, kteří tady na těch fotografiích chodí, ještě v tom jako kdyby původním jednoduchém oblečení, tak najednou dneska chodí v tričkách s barevnými nápisy a baseballových čepicích a nevím, čím to je, ale mají jako kdyby jinou fyziognomii, jiné výrazy tváří, mají jiné profese, žijou jiným životním stylem a vlastně už se to nafotografovat nedá. A Josef Koudelka se to snažil nafotografovat v Polsku, na Ukrajině, v Banátu nebo obecně v Rumunsku, ale má pocit, že se mu to nepovedlo a nechce s tím jít ven. A stejně tak jako řada autorů po tom roce 89 jezdila fotografovat právě na Ukrajinu, do Polska nebo i na Slovensko, do Banátu, do Rumunska, do naší oblasti Rumunska. Tomu Pavlovi se to podařilo v ten správný čas, na tom správném místě. Já ještě velice oceňuji tím, že se koncentroval jenom na jednu jedinou vesnici. Zase tam vidím ty odkazy na pohledy z okna mého ateliéru Josefa Sudka nebo na to fotografování v jednom jediném bytě Jana Svobody nebo pohledy z okna mého bytu Jiřího Hankého a z Ruského potoka, to je tam za kopcem a oni právě uličné krivé Ruský potok do Nové Sobice moc nechodili, to byla úplně jako by ta nejzaší poslední vesnice, ale fotografovali tu oblast a Lucia Němcová, když začala fotografovat, tak ještě na té střední škole v 16, 17 letech tam jezdila s nimi na nějaké workshopy. Když se zmínil ten Ruský potok, tak jediná fotka, která není ze Sobice, tady je tamhle to zamuštění vše. Aby jenom připomněl tu knihu, kterou dneska pokřtíme, my jsme to nějak nestačili spočítat, ale je tam tuším 123 fotografií, nebo 120 něco fotografií, 123 je hezké číslo. A jsou to, jak jsem uvedl, to fotografie 71 a 81. My jsme hledali nějakou koncepci, jak by se ten příběh dal odvykládat. Nakonec se to odvíjí v tom opravdu duchu toho zemědělského života, takže začínáme jarem pro pravoslavné, kteří tam žijí, tak nejdůležitější svátek v roce jsou samozřejmě Velikonoce.